Tak dobrý den, vážení přátelé, po nějaký době se opět vidíme na poli, já už jsem se fakt hodně těšil. Jsem teda na pozemcích zemědělského družstva Unčovice a mám tu perfektní příležitost vám ukázat teďka mašinu, jednu z několika, který tady provozujou. Je tady se mnou pan Rostislav Zejda, vlastně obsluha stroje Swifter, 30-ového kompaktoru záběru 10 metrů. Rostě, tak my si tykáme, Rostě, vy tu mašinu tady máte 5 let, myslím? Ano, 5 let, no. A ty jsi mi říkal, že si s tím jezdíš letos, viď? A že si s tím jezdil někde před 2 rokama. Před 2 rokama, ano, ano. Takže určitě jsi správná osoba na to, abys nám svůj názor na to řekl? No, to doufám teda. Jsem s tím velmi spokojen, protože výkonnostně těch 100 hektarů, když chci nachystat za tu směnu, 12-hodinovou plus nějaký ty opravy, bez problému nachystám a při seti vlastně mám velký náskok na to, že není žádný ten nátlak a ta kvalita práce je prostě perfektní. Díky těm smykům si to krásně srovnám a když je nějaká hrubější brázda nebo je prostě horší oračka, tak mám prostě čas si to i klidně 2krát udělat to pole a není problém, prostě stíhám to všechno udělat. Takže za tebou se je 9metrová sečka, viď? Ano. Ta se je schopná zase někde 60-70 hektarů denně asi. A ty v pohodě, bez problémů? Úplně bez problémů, mám náskok celku teďka velký, takže... Takže se můžeme vybavovat. Ano. Paráda. Máš v tom 400 koňový traktor, nebo přes 400 koní, viď? Jak ten to zvládá? Ten to zvládá úplně v pohodě. Předtím jsme měli 300kovej, ale při té silnější, když je silnější traktor, tak se líbí v tom, že klidně i ty smyky můžu dát víc a prostě líp si to pole nachystám, srovnám a prostě ten traktor to ani necítí. No, to je přesně to, co si myslím, že těch 400 koní je na tu desítku jako přebytek výkonu. Na druhou stranu, jak říkáš, my jsme tě tady chvíli pozorovali, jezdíš 15 km, viď? Ano. Jezdíš furt 15 km, takže ten výkon je ohromnej. No. Já tam teoreticky jsi schopný někde 12-13 hektarů hodinově dělat, viď? Ano, ano. Podle počítadla, no. To jsem se díval, by to tak odpovídalo. Takže ta jarní příprava tady utíká, je bez problémů, kvalita té práce parádní. Tady jezdíme po Zvoraným, který jste jednou sesmykovali, viď? Ano. A pak jste nahnojili včera nebo kdy? Před týdnem se smykovalo, teď se nahnojilo a teď se připravuje na setí ječmene. No. Já jenom v rychlosti projdem si ten stroj, když tak se tě občas na nějaké ty věci zeptám, ale v klidu. Tak, přední teda hydraulický smyk, ty si říkal, že jsi schopný si to nastavit, jak potřebuješ, a proto, abys to dělal jenom jednou a srovnal to po té voranici, tak s tímhletím výkonným traktorem to máš narvaný víc. Jo. Kdybys viděl, že to pole je rovnější, tak tomu můžeš ulevit. A... Ano, přesně tak, jenom to tak lyžu. Když je prostě hrubší brázda nebo vidím, že jsou díry, kolikrát i za kličku, abych si to pěkně srovnal a vrátím se a pěkně si to srovnám. Takže s tímhle tím pane naprostá spokojenost. Ano. Alternativu je jenom pevná mechanická lišta, ale to víš, to bys musel vždycky vylejzat, to asi už dneska není téma. Že jo? Tady hydraulika a jednoduše pákou, reakce okamžitá, bez problému. Tak, když to je válec, tak ten tam slouží spolu s tím zadním crosskill válcem k tomu, aby se držela rovina u toho stroje a samozřejmě rozbíjí ty hroudy první. A pak máme sekci, tady v tom případě pracovní sekci. A tady ta sekce je teda, my říkáme SB sekce, speciálně z překladu anglického sugar beet pro cukrovou řepu. Jsou to 4 řady těch pružných radliček a je tam dole šípová radlička. A když to odhrabu, tak tady uvidíme krásně malou šípovou radličku. Těch šípových radliček je poměrně velké množství. Spese ti to někde, nebo máš s tím problémy? Nemám s tím problémy. Záleží někdy v těch kukuřicích, když je to špatně blbě zaoraný, špatně, tak to dělá problém, ale minimálně. Možná někdy pak vytáhneš nějaký zhluk, no, tak se to než to roztáhne zase. Po 20-30 hektarech, že se tam náhodou něco objeví, ale minimálně. Jestli za těch 5 dní jsem dneska poprvé musel vylíst, to ucpalo. Tak to se v podstatě neděje, protože za 5 dní práce to je u tebe 500 hektarů, že jo? No, to je ončep. Dobře, to jsme rádi. Jak je tady těch sekcí víc a ty radličky jsou menší, oni mají i možnost na této pružné slupici trošku vybrovat, proto by se měli čistit a opravdu tohleto slouží k perfektnímu připravení seťový louže i na velmi malé hloubky. Máme alternativu, takovou agresivnější sekci ve 2 řadách pouze a tam je problém trochu s úplně udržením té malé hloubky. Ten šíp je pak větší, je nakopává, když to tady to krásně jde. Tam to je zase lepší pro letní, agresivnější práce na větší hloubky. Takže tady to je zajímavý i po cukrovou řepu. Vy to používáte i na cukrovku, viď? Používám, ano. A to vlastně byl ten princip, nebo ten záměr. A na tu cukrovku je třeba připravit opravdu precizně, pokládat to semínko na tvrdou podložku, kterou právě vytvoří jedině ta radlička. Takže z tohohle pohledu zase na tom jaře nechceme úplně tou radličkou vytahovat moc mokrýho nahoru, takže ten kompromis tady, menší šípová radlička, udělá seťový lože, to si myslím je perfektní. Zajímavá a důležitá věc u toho stroje je systém Waveflex. To je tady. To já můžeš trochu popsat. Ono to, když jedeš rychle a třeba na nerovnost, tak ono to vidíš, že to pracuje, furt, ale přitom ten spodek drží rovinu. Že? Takže když to pak ty agronomové nebo budete vyhodnocovat tu kvalitu té práce, tak jsme furt připravili jednu hloubku a přitom nám ta mašina krásně kopírovala, plavala. A žádný velký rázy do toho nejdou, nic se nekazí, je to tady 5 let, to jsou tisíce hektarů ve vašem případě, jo, a problémy nebyly, ne? Ne, nepamatuju, co to máme, že by byly nějaké problémy. Jo, říkám, když se třeba, i když je větší pole, tak za 8 hodin jsou prostě schopné 100 hektarů nachystat. Ohromný výkon. Tak, 2 řady crosskillů, ty máme postavený tak, aby byly v sobě, aby se čistily. Může nastat situace, že je ten extrém, že se nám to tady lepí samozřejmě, ale rok, no, to pak je. Asi na poli už je blbě. Musí si to člověk hlídat, no. Hlavně, aby se to neucpávalo, nedělalo to nepořádek, no, ale říkám, tenhle rok je to extrém, no. Ty váhy je hodně, viď? Je to hodně, no, ale zase až na druhou stranu, díky tomu, že se toho hodně pooralo, tak. Že to není až tak taková hruza, no, na těch vrchních polích tady. To je dobrý, no, horší jsou ty spodnější vlastně, jak je pod mezícema a náklo, pod náklem Lhota, tak tam je to trochu horší, ale... Ale tak ta schopnost toho výtěru a čištění je tady, myslím, dobrá. Tady taková zajímavost, tady je pružina, která zajišťuje to, že stále nám tlačí ty jednotlivé prstence těch crosskillů do sebe. Tak vymezujeme tím vlastně vůle, které by mohly tím provozem vznikat. Já to tady vidím, to je asi furt originální, že? Tady se nic neřešili, takže tady se ukazuje, že i po 5 letech provozu jako intenzivního velkopodniku 6 000 hektarů je fakt, že nemáte jenom tenhle kompaktor, že? To bychom si zase lhali, máte ještě 16 metrů je od nás, takže ten výkon tady je vlastně 26 metrů přípravy na jednou, no to je super výkon. Ale i tak to jsou tisíce hektarů, které tam ještě neudělala a vlastně to vypadá, jako kdyby se nic nedělo. Zatím teda ještě na dodělání toho půdního profilu ten lištový válec, který má velké otáčky a bez problémů zřejmě asi ty poslední hroudy nadrtí a jak jsme říkali, bylo to zvoraný, dost asi na podzim, že jo? Ano. Tyhle podmínky vláhový na podzim, žádný zázrak, respektive mokro, to znamená hroudy se dělaly, skývy veliký. Zima teda byla nějaká, takže nám to trochu pomohlo, ale teďka zase mokro, že? Hodně dlouho. A dneska už jsme 26. března, není to úplně nejjednodušší rok na přípravu, že? Není, no, je to... No. Ani ten podzim nebyl jednoduchý. Tak, no. Ten podzim byl dokonce velmi složitý, bych řekl. Tak, nastavenou hloubku máme někde na 4 cm, viď? Tu jsme tady kontrolovali několikrát, to absolutně dodržujeme, takže já myslím, když to zhodnotíme, asi s tím jezdíš rád, ne? Jezdím, tak hlavně ona ta práce ubývá a pěkně vypadá, takže člověk má potom i radost, když vypadá to dobře a hlavně sejáči jsou spokojení, i agronomové, takže já si myslím, že to odvádí 100% prácu a super. Nevidím v tom žádný problém. A hlavně v 26 metrech stíháme 3 secí mašinám úplně v pohodě a máme náskok, takže já si myslím, že z mé strany je spokojenost. Perfektní, takže my ti moc rád děkujeme, ať se ti tady dál daří a líbí, máš parádní traktor, parádní nářadí, tak ať ti to jde, díky moc. Díky.